Tome, co pro tebe znamenají Vánoce? Tak Vánoce pro mě znamenají hlavně takový klid, odpočinutí vlastně od všeho, co za ten rok bylo, a myslím si, že vlastně měli by se trávit v rodinném kruhu a prostě užít si takovou tu pohodu a prostě celkově si užít. Jak vypadá Štědrý den u Pilíku? Tak u Pilíku Štědrý den vypadá tak, že vlastně v dopoledních hodinách mamka uvaří nějaké jídlo, samozřejmě bez masa. Potom odpoledne se vypravíme obejít hřbitovy a potom vlastně ten podvečer už se to všechno připravuje k tomu hlavnímu, takže mamka peče rybu a vlastně předtím ještě balíme dárky a odneseme si je pod stromek a po večeři jdeme rozbalovat. No. Řekl jsi bez masa, dodržujete tedy tradici, abyste viděli zlaté prasátko? Rozhodně tuhle tradici dodržujeme, takže věříme na to odmala s bráchou, nebo děláme to i tak prostě odmala, takže určitě to dodržujeme. Ty jsi si vyzkoušel jednu tradici, pojďme se podívat, jaká to byla. Tak já jsem dostal za úkol rozkrojování jablek a podle hvězdičky uprostřed poznáme, jaký budeme mít ve fotbale štěstí. Tak cípku je tam hodně a doufám, že tým i já budeme mít ve fotbale štěstí. Věříš tradici krájení jablíček? Tak věřím jí, ale abych se přiznal, tak doma před Vánocema nebo na Štědrý den jablko nerozkrajujeme, ale pamatuju si, že když jsme byli s bráchou menší, tak párkrát to proběhlo. Jaké je tvoje největší vánoční přání? Tak moje největší vánoční přání je, aby rodina a všichni účastníci rodiny hlavně byli zdraví a ty vánoční svátky a Vánoce jako takové prožili v klidu a v míru.